Hledáte stavební pozemek, kde si užijete svobodu, přírodu, prostor pro inspiraci či zahrádkaření, zeleň a soukromí ve spojení venkovského způsobu života s pohodlím velkoměsta? Máte vytříbený vkus a oceníte prostor, kde můžete zcela upustit uzdu své představivosti? Tak právě pro vás jsem našel to pravé místo. Dovoluji si vám ke koupi nabídnout tento velkolepý stavební pozemek o celkové ploše 4761 m čtverečních, z čehož přibližně 2400 m čtverečních je v územním plánu vedených jako zastavitelných. Uliční šíře je 87 metrů. Na pozemku jsou také všechny inženýrské sítě, včetně zbrusunové přípojky obecní kanalizace. Pozemek je místek svažitý na jihovýchod a jedná se o poslední zastavitelnou parcelu při směru z obce, čímž máte dlouhodobě zaručené absolutní soukromí. Součástí prodeje je také projekt a vydané platné stavební povolení z roku 2022 na výstavbu bungalovu s dispozicí 6KK, podlahovou plochou 149 m čtverečních a 60-metrovým krytým parkovacím stáním pro všechny vaše dopravní prostředky. Pozemek se nachází na okraji obce Padochov, jež je částí města Oslavany, jen 20 km jihozápadně od Brna. Chcete vidět, jak opravdu velkolepý tento pozemek je? Tak tohle vše bude vaše. Například ta osamocená borovice nahoře na kopci stojí na pozemku. A akát, který skrze stromy a keře ani není vidět, bude také váš. Zaujal vás tento pozemek a chcete vědět, jaký pocit z něj budete mít osobně? Neváhejte mne kontaktovat a sjednejte si i váš termín prohlídky. Váš osobní realitní partner Tomáš Nedoma, Remax Deluxe Brno.